Dobrý den, v dnešním videu bych vám chtěl ukázat nejčastější závadu na výcvikových obojcích D-Control. Většinou se vám stane, že chcete jít na vycházku, zapnete si ovladač, krátkým přiložením zapnete i obojek a jdete na vycházku, po čase chcete psa přivolat, zmáčknete zvukový tón, obojek nereaguje. Zkusíte impuls, impuls také nereaguje. V tuhle chvíli si většina zákazníků myslí, že výcvikový obojek je pokažený, protože bliká, je zapnutý, ovladač je zapnutý, ale nereaguje to na žádné tlačítka. Většinou se stane to, že se vám obojek rozpáruje. To, proč se obojek rozpáruje, si vysvětlíme na konci tohohle videa. Já bych vám chtěl spíš ukázat, že pokud nekomunikuje ovladač s obojkem a je jedno, jaký model máte, tak se to dá lehce napravit tím, že obojek krátkým přiložením vypnete, poté přiložíte ovladač k obojku tak, jak byste ho chtěli zapnout, ale držíte ho tam delší dobu. Obojek se dostane přibližně po 6 vteřinách do párovacího modu, kdy začne blikat červeně i zeleně. V tu chvíli stačí zmáčknout tlačítko zvuku a obojek je zpátky napárován. Nyní už všechno funguje, i impuls, i zvuk. A nyní bych vám chtěl ukázat, proč se vám to rozpárování stalo. Většinou se stane to, že skončíte vycházku, ovladač i obojek chováte třeba do kapsy od bundy a omylem se dostane ovladač do té pozice, že se začne párovat. Jenomže je to v kapse od bundy, vy o tom nevíte a obojek nyní čeká na vyslání tlačítka nebo vyslání signálu z ovladače. Jo. Vy o tom nevíte, takže vy vlastně tlačítko nezmáčknete a obojek stále čeká. Obojek čeká dlouho a mezi tím chytá strašně moc rušivých signálů z Wi-Fi, nějaké rádiové signály a dojde to natolik, že se v obojku zaplní paměť a obojek si prostě vymaže ten ovladač z paměti. No, to je ta nejčastější závada. Jak tomu předejít je asi nejjednodušší tak, že vždycky, když obojek zapnete, když půjdete na vycházku, nejjednodušší je, když obojek zapnete, vždycky si ho zkuste propípnout. Pokud vám obojek propípnout nejde, že nepípne, tak si ho zpátky napárujete a trvá to přibližně 10 vteřin. Jo, takže dlouhým přiložením si obojek napárujete. Nyní si tedy ukážeme nejčastější důvody, jak může k rozpárování omylem dojít. Když manipulujete s obojkem a s ovladačem, zkuste dbát na to, aby nebyli moc blízko sebe. Potom se vám omylem obojek s ovladačem nerozpáruje. Když tedy například dáváte obojek s ovladačem do šuplíku, obojek dejte na levou stranu, ovladač dejte na pravou stranu a bude klid. Něco podobného se může stát i v bundě, kdy se vám natočí ovladač do takové pozice, že se začne sám párovat. Jednodušší je tedy nosit ovladač v jedné kapse a obojek v druhé kapse. Stejná situace ale v batohu, kdy hodíte obojek s ovladačem do batohu a opět se dostane do párovací pozice. A nebo auto. Pohození ovladače a obojku na sedačku od auta. Tam to jde opravdu velice rychle. Když tedy budete oddělovat obojek od ovladače, budete mít klid.